Grindstormer je hra na Mega Drive. A podle toho, co tam vidím na Rotax, máme za rekordy, za tři hráče, tak bych řekl, že to bude letadlovka. Tengen, to by taky možná se dělo do nějaké letadlovky, uvidíme. Pták, ten lítá, to vypadá jako letadlovka. Máčkně jeden player start, anebo něco na option, tak já chci něco na option. Game tip. Ježišmarja. Tady je víc her, nebo co? Grind Stormer nebo V5. Tak necháme Stormera. Obtížnost. Necháme, jaká je. Moderate, easy, very hard, hard. Některý hodně. Ovládání. Pro pravák. Počkat. Jak to, že já to ovládám na klávesnici, když mám tady ovladač? Aha, no. Funguje i klávesnice. Takže pravorukej Edward. Levorukej. No, nevím. Doufám, že to nebude nějaký ovládání na něčem, co nejde ovládat. Nějaký speciální ovladač. Trigger ABC. Střílení, bomby a střílení. Takže dvě tlačítka. Životy 3, to si dáme rovnou 5. Kredity, to si dáme rovnou 9. Pauza povolená. Trénování nechci. Moc stereo, zvuky nic. Takže start exit. Bonusy za 300 tisíc a 800 tisíc. Možná to bude život. A ne, ne. Jo, vypadá to jako letadlovka. A mám zmáčknout start, abych šel na to. Takže jdu na to. Ale mám dvě bomby, 4 životy asi. Stačí držet, takže má to autofire. Takže se tady nebudu muset umačkat k smrti. S up, to bude asi rychlost. Grafika taková vybledlá nějaká. Zatím to vypadá dobře. Hratelnostně. Střílení. No, nevím, střely vypadají úplně stejně, jsem to vzal, ale... Se ho nedám. Co to je? Hledání. Vyhledávačky. Aha, jiná zbraň. Oni se tam přisajou vždycky, tohle budou rakety. No tak se přisávat nebudou, už mám... Dobře, rakety, no, nevypadá to úplně. Jo, ono jich je tolik těch raket, že to vypadá jako nějaký kulomet. Jsem čekal spíš na váděčky. Jsem tak rychle změnil dvě zbraně. Tam ty přisávací byly dobrý. To si asi příště nechám. To je za růžovýho... Nevím, co to bylo. Potřeboval bych to tam znova. Zase rychlost, jo. Cítím, že jsem rychlejší. Tohle asi celý bouchne. Už jsem tomu přestával věřit, že to bouchne. Odjelo? Ne, to to zeblo. Shot. Aha, takže shot. On to ještě žije. To je tady zase to prase v tom růžovém tanku, nebo co to je? To je hnusný, ale já hodím bombu jako. Dobře. Už umím házet bombu. Vyhledávačky. Jo. Ty si nechám chvíli. Rakety ne, co je tohle? Nevím. Možná bomba. Jsou přisátý. A ten zvuk je nepříjemný teda. Ale zase je dobrý, že oni jsou tam přisátý a tam nemusí mířit. Aha, přijel druhej. Doufám, že tenhle brzo chcípne. Ten měl místo. Ne. Já jsem chcípnul. A místo tam už je, no. Když chcípnul já, no. Tak oni tam zacpali celou obrazovku. Dvěma bosema. Třeba přisávačky. To nechci. Tady to. Přisávačky. Asi nebudou moc účinný, ale... No to je blbý, že nejdu se střelovat ty rakety. Nepřátelský. Tady to dělíčko ještě by to po mně nestřílelo. No a ještě jezdí dolů až tam, kde hráč má manévrovat.
A já nevím, jestli se o ně zabiju. Musím zkusit přeletět. Nezabiju se o ně, dobrý. Tak aspoň tak. Tady už by mohl bouchnout, ne? Já hodím bombu. No, úplně zapomněl, že mám bomby. Teď se snažím přežít. No, dobrý. Druhý level. Nějaká speciální džungle. Která odjela, už jsem tady jenom v mracích. Sakra. Jako přisávačky dobrý, ale ten zvuk hrozný. A navíc tohle nejde... Tohle nejde zničit, ale jde o to bouchnout. Tak to si mám něco jiného. Už tu mám něco jiného. Tahle hra mi plní všechny přání. Nevím, co je to tohleto. To tady asi jenom překáží, ale proč ty přisávačky do toho byly přisátý, když to nejde zničit. No, vypadá, že to bouchá nahoře. Je tam byl bonus, já jsem se ho nevzal, no. Ani jsem ho neroztřelil teda. Jediný nepřítel na obraze a on mě přejede. Zkusím tam hodit bombu, jestli to náhodou ty nezničitelný nezabije. Zkusíme třeba... Tady je to ještě bezpečný. A nebo radši jo. Ale ono to fakt jde zničit. 10 000 nebo kolik jsem dostal za jednoho. Ale ručně to... 1000 jenom. Lítající ty. Pandory nějaký. Ne pandury, ale pandory z Avatara. Vítající skály. Ježíš, Pandora mě zabila ze zadu. Kolik mám životů? To jedu zase úplně od začátku. Sakra. Ne, tady mě budou zajíždět rovnou ze zadu. Vlastně, jestli si připojit. Tak. Dobrý. Teď musím čekat. Doufám, že jsem se připojil sem a ne na začátek levelu. Special. Pusky, co to je? Maximální střely nějaký asi. Pandory půjdou asi sejmout. Ještě se tady takhle producírujou. Počít. Jako, že mám maximální střely, to je pěkný. Ale že by to nějak hebalo. Co říct nedá, mám jenom rozptyl, ale účinný to moc není. Ty lebzy. Čekám, kdy přijede Pandora zase. Takže musím být někde v prostředku, dávat bacha. Rakety si vemu. Ty budou určitě účinný. Au. Se nedá vyhnout. Když to tam nasype. No, už nemám maximálky. Jsem si nestihl ani všimnout, jak vypadaly. Maximální rakety. Jestli to vůbec přebralo tu maximálku. Jsem si to změnil. Pavoukovi jsem odevřel hlavu. Šmrdá. Se rozmnožil. Mě tak upoutala ta růžová barva, že jsem si nevšiml toho děla, který zabíralo půl obrazu. Přemýšlel, proč nepřátelé natírají své letadla na růžovo. Tím se tady odevřelo nějaký speciální dělo, který střílí neviditelné věci, kterých se bojím, a pak se zabiju o něco jiného. Co s nima? Oni jsou hrozně tvrdý. Ježíš, na mě šáhá nějak na dálku, když jsem tam měl ještě milimetr. No tam hodím bombu. Ztratím 150 životů a pak tam teprve hodím bombu. Proč ji tam hodit hned, jo? Tak byl obytečný. To k tomu dělu to nějak moc nevadilo. To je zlý dělo. Jenom 500, jak to? Krát. Co to změnilo z 10 000 nebo z kolika? Hodím bombu radši. Sakra. Přisávače jsem si vzal. Teď jsem o něčem mluvil, něco jsem chtěl říct, ale člověk nemá čas. Ale zachraňuje mi to život. A už je to džungle.
skoro znamená, že tady bude čtvrt. Což jsem si neměl brát ty rakety. Hodím bombu. Už žádnou nemám. Já nevím, jak to, že žiju ještě. Power. Musím se sílíme rakety. No, ježíš, já už jsem viděl, ještě když jsem jel doprava, tak už jsem věděl, že chci jít doleva a že to nestihnu. No, taky se to tak stalo. Se chci furt připojovat startem. Tři bomby. Maximálky. Ta grafika je hrozně nevýrazná na tom džungelském pozadí, nebo co to je. Co se tohle? Teď nic nevidím, hodím bombou. Dám si tam vysávači. Ty vodu jsou obří. Maximální zbraní. Musím využít, dokud to mám. Když mi to... Ten zvuk vykrouhá mozek z hlavy. Boss. To nebude dobrý. Zase růžovej, no, jak jinak. Tam je to přisátý, takže vím, že tam můžu střílet. Kdyby tam nebyli přisátý, tak to musí trvat mnohem díl vždycky. Přisajíte se někam. Tady ale bude něco střílet v prostředku, to se mi vůbec nelíbí. Nebo ono to bude střílet i ze strán, aha, ano. To už jsem nečekal. No tady ještě jednu bombu. Vezmeme si... Speed up, to jsem si mohl vzít, no. Radši, než to, co už mám. Jsem rychle nemohl dekodovat, co to vlastně je za zbraň, pak jsem po půl hodině zjistil, že to vlastně není zbraň, ale je rychlost, no. Už byl pozdě. Vyhledávačky jen si vemu, no, ale teďka už nejsou účinný. Jo, bouchne to taky. Možná se to škáluje podle toho, jaký mám zbraně. Když mám blbý zbraně, ne, neškáluje. Takže to má méně životnosti, to tady pak nemělo smysl. Je. Chtěl jsem hodit bombu už minutu předtím a nedostal jsem se k tomu. Teď se musím hodit teďka, jo. Co když to tady na začátku dělám bez bomby? Ne, to nebyl dobrý nápad. Ani jsem to nestihl doříct a už to byl špatný nápad. Už mě to potrestalo. Takže hned tady hodím bombu. Mám rychlost. To nevím, jestli... Mám nějak moc rychlou. Jsem čekal, že to bude jenom o kousek. Tohle vypadá, jako když jsem sebral už druhou. To už se mi zase moc nelíbí. To je taky nebezpečný pak. Místo, aby ty nepřátelský střely lítali do mě, tak já lítám do nich. Tady hodit bombu, mám dvě, takže až budu tam u něj, tak tam začnu házet bomby. Proč vůbec si ničit tady ty blatníky, který nic nedělají? No, tak u něj už nebudu. Poslední život, sakra. Hodit bombu. Zase jsem si dal tu rychlost. No, nakonec asi jo. Asi chci. No, stejně nic neděje, ty vyhledávačky. Já je zkusím bez nich tentokrát, no, jak to půjde. Jak zničím blatník. Mělo by to být teda účinnější, podle mě. Nebo to je tak na stejně. Asi to není na stejno, hodím bombu rovnou teď. Trošku jsem to zpomalil. A další bomba, no už jsem bez bomb. To jsou normální, to nejde. Už mi tam podstřelej zadek a ještě na mě hodí spršku tady těch šišokoulí. Tak to nevím, to je hrozně málo místa. Velká grafika zase, docela. Vezme bombu, rychlím se,
I když u toho bose, jak jsem teďka kličkoval, tak tam by se hodila ta pomalejší rychlost právě. Až k němu je dobrá tahle rychlá, ale u něj už by to chtělo menší. Tak příště už si nevemu. Tady si vyhledávače. A maximální teďka. Musím to vzít přes jednu stranu třeba. Ježiš. No jo, já mám větší střely, oni mají taky větší a rychlejší. Já bych potřeboval tady tu jednu hnedka sejmout, takže úplně nevím, jestli to jde. Hodím bombu. Hodím další bombu, ještě mám jednu. No to na to není přisátý, ale... Já doufám, že to jde zničit, ale asi ne, no. Tak jsem měl střílet celou dobu doprostřed. Ježiš, já to naletím, já jsem chtěl na druhou stranu úplně za to. I když je to rychlý, jak je to pomalý. Takže rychlost teďka nechci. Ne. Jak to je vidět, jo? Že řečový centrum mozku je rychlejší než ruce. Řekl jsem ne, a než to udělala ruka, tak už bylo to pozdější. A teďka budou ty koule nepřátelský malý. A pomalý. Jo. Předtím, když jsem měl maximálku, tak byly obří. Pomalu stejný jako ty kulatý střílny. A rychlý. No, možná rychlý byly stejně. Svítně hodí bombou. Mě mi něco říká. No a jsem bez bomb, no. Přežil nějakým způsobem. Nechápu, jak to, že ještě žiju. Mě to tam zamklo v tom mým rohu. Nechci rychlost. Hlásím to dopředu, aby ruka udělala to, co chci. Tak. Mně to přijde, že já už začínám s jednou rychlostí. Protože takhle rychle jsem byl po první sebrané rychlosti, podle mě, na začátku. Vyhledávačky... Asi když mi je dávají, tak asi je to dobrý. Jezdit. Jeden blatník. Druhý blatník. Nebudu tady na ty koule házet bombu. No teďka. I tak je to dost rychlý. Já radši hodím bombu. No a teď už jsem bez bomb. Je to na mě moc rychlý, moc velká grafika, nestíhám mu uhejbat takovým malým prostůrku. Jsem chtěl zničit aspoň to jedno laserové dělo na straně předtím, ale ono to snad ani nejde. Navíc ty naváděčky jsou přisátý někde doprostřed. Takže teďka tady nezbývá asi jiná taktika, než prostě tady to solid doprostřed a doufat. Že se nějak dokážu vyhnout náhodou. Na druhou stranu, když mám malý střely, tak je to jednodušší, jo? Jdu bombu. Stejně ani nemůžu vybírat. Kdyby aspoň třeba vystřelil lasery a až odjedou, tak pak vystřelil tu spršku na mě. A on to hodí na jedno. A tady zbytečně vždycky vyplejtvám jednu bombu, kterou bych si tam ještě mohl vyšetřit. To zkusím tady přežít. Dobře, asi smrt, no. A na začátku neházet bombu. A to vypadá, že jsem tady skončil. Počkáte, já nemám nejlehčí obtížnost. No, teď mi to ujelo.
Takže asi si to dám znova a dám si nejlehčí. Hodím bombu. No, jsem se lehl, že to ani nechcíplo. Ještě jednu bombu. Co bych šel takhle třeba dopředu? Možná kdybych šel za to růžový dělo. Asi nepomohlo, no. No nic, dám si tam nejlehčí obtížnost. Ne, já jsem to chtěl odmačkat. Čtyři životy. No tak se čtyřikrát zabiju, no. To umím. To mi jde nejlíp. Krát. A pak to odmačkat bombou. To připojování. To by mělo zabrat. Doufám. Tak. Game over. Nahrál jsem 0. Jo. Bombou to odmačkám. Si tam dám konečně moji oblíbenou nejlehčí obtížnost. Kolik jsem tam měl procent, ani nevím. Easy, no. To je jenom o jeden stupeň. To asi, nevím, jestli mi úplně pomůže. Tak dáme si zase znova první level. Měl být problém, teď když už to umím. No, teď jsem o mnoho pomalejší. Teď jsem dostal rychlost. Tak jo, to vypadá, že je ta, kterou mám potom, když umřu a znovu se narodím, tak už mám tuhle. Což je dobrá věc, někdo přemýšlel. Protože když nepřemýšlí a člověk v takovýhle hře pokročilý části umře a má nulovou rychlost, tak pak se to v podstatě nedá. Já si ničemu uhnout ani. Nedáme si vyhledávačky, když jsem chtěl. Si dáme rakety. Zvýšíme power. Nevím, kolikrát se dá zvyšovat power, jestli jenom jednou nebo víckrát, tady u těch raket to moc nepoznám. Ježiši Marianu, tak už to zase začíná. Poprvé se dostanu až ke druhému bosovi. A po druhý už se nedostanu ani z prvního. Ani na tu nejlehčí obtížnost. A předtím jsem měl právě ty přisávačky, takže to bylo lehčí asi. A prase v růžovém tanku. Lost. Tohle asi teďka nerozstřelím. Sakra se to zpomaluje. Sebral jsem si stejný střely, jako jsem měl, takže úplně k ničemu. Naštěstí takový věci nemůžu. Hodím oku. Můžu ovládat, když tam prostě spadnou za chvíli střely, tak můžu maximálně vzít. Vyhledávačky, já si to vemu, když to dělá hrozný zvuky. Vyšším jim power. A tady boss. Já tady tenhle ten. Mám bomby, nevím kolik, vidím, že nějaký mám. Nemůžu se tam koukat. Asi začnu házet. Teď. Ježišmar, jsem dával už nahoru, jsem si říkal, bude střílet, radši půjdu dál. A ta ruka zase poslouchá o půl sekundy později. Dáme si vyhledávačky. Tři bomby. Jen co jsem mrknul na ty bomby, tak on vypálil takovou salvu, ale já už jsem s tím počítal, že se to stane.
už instinktivně uhejbal. Vidím bombu, jim chtějí zajet. Pojedu co nejdál, protože budou střílet a budou mě zabíjet. Ale on sednul. On to vlády rychlý, no protože to easy, já. Tak, a jsem tam, kde jsem byl. Teď to chci vidět. Rakety nechci, nechám si tady ten otravný zvuk. Nevím, že musím to tady přisajet tady do těch nesmrtelných věcí. Já mám obyčejný střely tady díky tomu. Tam byl nějaký power up, sakra. Ty rakety, co dávají power upy, jsou zlí tady. Měl být vždycky takový, že nestřílej. Čekají jenom, až je někdo zabije. Změňte se, no. Aha, takže ty bonusy se zvyšou asi, nebo mají větší bodovou odměnu, když jsou třeba nahoře nebo ve obrazovce. Čím jsou níž, tak asi klesá. Protože vím, že se to měnilo. Já vím, že to přijede ze zadu. Mě nenachytaj. Občas si i něco pamatuju. Sakra, jsem si vzal moc velkou rychlost. Bych chtěl zničit ten... To asi nejde. Lítající ostrov. Jsem hrozně splašený, teďka zhebnu toho bossa i úplně dobrovolně. Zase nemůžu nic vyhnout. Nejde projet ani normální salvu. Ne, další rychlost ne, to je už moc. Tohle je maximální rychlost, kterou chci. A ta už je dost. Vím se, že už je tuhej. To takhle, on se ještě takhle vlastně rozstal. Jaaa. Že už jsou hodný. To tak dlouho nebyl, že už ani nevím. Je moje oblíbená oblast, vidíme bombu. Takže teď se tohle to mění. Takže to není vzdálenost, ono se to mění někdy. Někdy je to napevno. Z toho zapazvuka jsem dostal život. Mě přejede nepřítel, jasně. Budu v jednom sloupci a tam je budu krosit. A oni střílejí jenom před sebe, takže mě ostatní nezajímají. Rychlost to si nebudu brát. Mně stačí i tato pomalejší. Tady je ten nepřehledný úsek, kde je ta džungle na vrchu. A není krsto nic vidět? Hodit bombu. Je tam. Co to je? Co jsem to vyvedl? Já jsem si nějak zapnul nějaký jiný střely, nebo co? No teď už to v životě neuvidím. Já jsem hodil v nouzi bombu. Počkat. Jo takhle, já když to nedržím, tak si hejbu těma postraníma. Aha. Musí dát takhle, až dopředu. Takový smeták. Počkat, tak asi jenom... Tady to nijak měnit nejde, ne? To je jenom u toho rozprašováku. Uvidíme, jak to je na easy. Kdyby nějaký extra rozdíl se říct nedá. Game over, no. Rozdíl v tom není. Ježiš, já jsem pauznul i podepisování. Pojít. Ale teď už vím. Mě tam vyděsilo to, že si tam můžu hejbat těma raketama. Tady ale bombu nechci házet, takže si to tady musím naučit, tady s tím bez bomb.
Lasery nejdou se střelovat, rakety jo. Teď už se nemám na co vymluvit. Zkusím to zabít nejdřív na téhle straně. To mi pomůže líp. No, a žiju. Jsem nečekal, že taková výmluva bude fungovat. On to zabral. Když na obou stranách vylejzali ty samý. A nechci vyhledávače, nechám si koberec. Jsem na to zvědavý, když na to budu všechno sám. Hezky to zeblo rychle. Komprimovaný koberec je účinný. Zameteno a mám všechny bomby. Uf, bojím se, bojím se. Hodím bombu. Ještě hodím další. A zeblo to. Jsem zkoušel, že budu zabít to dělo opravdu teďka s tím kobercem. Koberec zabral, ještě mi zbyla bomba. Tak, jsem další. Dáme si koberec. Rakety. Zkusíme rakety, jestli si tady můžu něco nastavovat nebo ne. Vypadá, že ne. Ale měnící se. Měnící se bonusy. Zvýšíme power. Rychlost nechci. Co vytravuje. Já si chci sbírat bonusy, doprčit nechte mě, oni mě ještě zabili. To je nějaký bonusový level nebo co? To je zákeřný. Je tam takový lákadero. Tam si rozprašovat. Jeden nepřítel tam zbyde, vystřelí jednu střelu a přímo do mě. Si nemůže jen tak nazdař Bůh vystřelit. Musí vždycky po mně. Speciál. Teď chci vidět speciální koberec. A já nechci žádný bonus, já na to kašlu. Prostě to trošku rozevřu. A teďka bych je mohl sbírat, jo? To ten koberec jako pobere. Ježiši Maria, tak si vemu teďka se rakety. Power. Já už ani nevidím, který jsem, kdy tam mám 4 střílny. Já, samý bonusy z něj padají. Jaha, to je žrádlo. Nebylo tam 100 000, že ne? Co to bylo? Teď se dějou divné věci. Nažeru. Co to je? Takový bonusů. Všechno sežeru. Ne, musím hodit bombu. To je pořádná hrabivost, tohleto. Už je konec bonusu, jo? Házel jsem! 4 bomby, no, házel jsem jí. Rakety nechci, jsem si je vzal omylem a to byl důvod té zkázy. Zapnu si koberec. Nějaká jdu zametat. Můžeš se být nějaký rychlý. Ne. Nejhorší, když tam střílí jenom pár střel, třeba 2. A i tak je to nebezpečné. No a nepočítám ty lasery. To říkám, obyčejný laser v prostředku. Tomu se vyhne i slepej, hluchej a němej. Němej by na to měl nějaký vliv. Ale i on by se tomu vyhnul. Ježiš. To je tak naschvál tohle. Oni tam přilezou. No, ještě většinou si vemu rychlost. Což je možná tady do kotce dobrý. To je strašně zákeřný. Ona tam vyletí ta raketa. Vystřelí kouli. Takže už myslím, že má jako hotovo. A potom ještě vystřelí laser. Už nikdo nečeká. Vyhledávačky, že bych zahodil koberec. Pustíme. No tak teď už nevidím vůbec nic.
Rakety jsem si vzít nechtěl. Jsem radši chtěl nevidět vůbec nic. Hodím bombu. Dáme tu trošku. Hodím bombu. Power si vemu. Ty přisávačky by byly dobrý do prčeníc. Nabourám do nepřítele. Vždycky zkazí to, že si vemu rakety. Rychlost nechci. Asi budu házet bombu brzo. Ten bonusový level na začátku, ten se mi líbil nejvíc. Hlavně ty rodiči těch bonusů. Uf. Jo. Změna zbraní. Hodíme bombu, vememe si power. Malý power, ale hodně to pomáhá, jak tam přisávají. To je všechno řešit sám. Aby to bylo horší. Až na ten zvuk teda, to mi vypálí díru do hlavy. Ono to nešlo sestřelit to torpédo. Já myslel, že jo. Jinak bych tam tak blbě nestál. No, co teďka tady budu dělat bez přisávaček? No jo, to torpédo nejde zničit. Hodím asi bombu. Je to zpomalený, tak mám čas na rozmyšlenou. 10 litrů jsem si sebral. To se vylosovalo. A zase se to zpomaluje. Asi je čas na bombu. A už mám jenom poslední. Asi si ho teď přisávací. Tak, to mám po bombách, takže mám klid, nemusím to řešit, au, a můžu umřít, no. To by bylo. Nějaký dlouhý level. Čuju, že tady bude brzo nějaký boss. Tady to asi nechci. Čeká, abych si mohl zapnout koberec, co já tady dělám. To si mám zapnout od začátku právě. Tak, s tím krásně všechno zametu. Já pod nevím, jestli tahle hra ctí to pravidlo, že když jsem blízko u někoho, že on nestřílí. Zdá se mi, že skoro, že jo. Úplně si tím jistý nejsem. Dokonce jsem tam nechal přisávací věci. A bude boss. V prostředku radši nejsem, tam se často objevuje laser u takových her. To je za šutry divný. Nějaký urvaný kladiva, nebo co? Vrtající šutromet. S ohněm, au! Tak jsem do nich radši vlítnul úmyslně, než se nechat zabít od něj. Zase pauza. Proč se chci furt připajovat? No protože z těch nesů a z... Vlastně z nesů asi. Nebo nevím z čeho. Já mám maximálku. Maximální bomby. S tímhle se musím dostat k bossovi. Abych mu to vysvětlil. Nechci přisávací věci. Tímhle mu to musím vysvětlit. Plus 4 bomby, to nemůže mít šanci. Čekat, co jestli to takhle trošku roztáhnu teďka ještě než... se k němu dostanu tak, abych stejně nabral body, když už nic, když na ně stejně nehraju. Třeba o to bude slabší, když mu zničím tyhle kladiva. Tak, naklepu. Hodím bombu. Žádný ohně nebudou. Vezeš, co tady vymýšlíš? Tohle mě má ohrozit, jo, když to jde se střelit. Takže zkoušíš lasery, radši tě nenechám rozjet, hodím bombu. Co to je? Nový salvy. Já radši nová. Už se začínám bát. Nová bomba. Co to? Ještě něco navíc. Hodíme další. Tak, a už jsme bez bomb. Takže teď zbývá jenom, aby umřel. Tak, se mi to líbí. Tohle byl zajímavý level. Nejvíce mi líbil začátek. Tak, trošku to zkomprimuju. Ten záběr. Nevylítne, doufám, něco zezadu hned.
umírá, ani nevím co. To dám širší. Power nechci, ale stejně si ho vemu. Mě to volízlo tím plamenem. Já jsem měl největší střely, ale když mám zase pusátko, dobře, jdu na svůj oblíbený. Ježišmarja, to není ani útok, to je prostě jenom pohyb. Má zapnutý trysky a tím všechno tady užehne. To nejde zabít. A doleva, když byl předtím vlevo. Rychlost nechci. Ježiš, tak koukám, co bude dělat ten vpravo, on přilítne druhý vlevo a zabije mě. To vypadá tak jako normálně ten level, že ani nemám tendenci házet bombu. A to přesně oni chtějí. Si asi tu rychlost vemu nakonec. Kde hodím bombu? Úplně zbytečně asi, ale žiju. Pojistní brouci. Zadávačky. Hodím bombu. Blbost umírat bombama. Power. Rychlost už nechci. Mě tady zase chce někdo volíznout. Dobrý. No ale teď už jsem bez bomb. Teď už mě nic nezachrání. Co tam hází za svitky? Kdyby aspoň si hleděl svýho, jo, a byl normálně nahoře. Ne, on leze ke mně dolů, abych do něj neboural. Ty trvalý výbuchy tady byly. Skoro jsem se začínal bát, že mě to zabije, když do toho lezu. Tohle mě asi tady oplíčí a dožene do smrti. Skoro se tak stalo. Ještě jsem pod něj nelez. Ježíš, to byly střely. Já jsem je skoro neviděl nějak. Nějak splynul s pozadím. Tohle si vemu, power si vemu a nechám si koberec. Vysadková loď. Vysadí dva jetpackáře. Trošku by pomohlo, kdyby oni třeba dělali, když střílejí jednu zbraň, jednu kulku, dělali zvuk, který vystřelili. Kdy jsou zase tyhle, co jezdí až dolů, pane bože, ten tak divně poskakovali a vyměňovali se, že mu zmátli. To myslel, že nejezdí až dolů. Tohle asi nedohraju, no. I když to má hodně životů, lehkou obtížnost, bylo to slyšet určitě, jak jsem to mačkal. Jak ta hra má lag v tom emulátoru určitě, tak to prostě musím dělat dřív. Hodím bombu teď, minutu předtím a je to. No, já musím tady stokrát umírat. Já, už jsou zase tyhle. Necháme, ať si tam blbnou, oni jsou v pohodě, protože střílí jenom před sebe. Když zase budu muset házet bombu, tady ty čtyři nezvládnu. Tak všechno zeblo. Já už mám ale poslední bombu jenom. Takže tahle raketa jde zničit, vypadá úplně stejně jako ta, co nešla zničit. Tahle jde. Rychlost nechci. Co to je? Já už ani nevím, jestli si můžu vzít tu zbraň, kterou mám teď. No, tyhle nejsou dobrý, ty už nestřílej jenom pod sebe, ty čili... Dali pokoj. Nechám si koberec. Jde mi to s ním. Zelený koule, který k sobě přisávám. Když do nich střílim. Ježíš, já je přisávám i do strany. Já myslel, že jenom klesají dolů. To je zákeřnej nepřítel tohleto. Pamatuju, že tady bylo.
to trošku roztáhnu, já jsem asi za těma koulema, nebo co? No tohle jsem všechno sejmul. Nezdá, to je nějaký celý nový všechno tady. Přijde, že by to mělo být pro dva hráče. Ten druhý, aby čistil tu druhou stranu, protože nějak nestíhám. Co normální taková salva. Pokračuju dál. Musím ho zabít rychle, dřív než začne střílet. Začal nějak moc brzo. Dobře, vezmeme si přisávačky. Ajajaj, to vypadá na bose. A já teďka nemám pořádný střely, to sakra. Růžový. Ohňový věci, ale ne, takhle trapně. Zapnu koberec, co jde na to. Vyhledávací power. Rychlost nechci. Chci mít precizní vyhejbatelnost. Nebo ono tam nevypadalo těžce, jenom mě to trošku vyděsilo. Jestli nezačne dělat něco zlýho, jakože začne, to je mi jasný, tohle to jenom nemůže dělat. Už se něco děje. Ještě laser. Ale jestli bude dělat jenom tohle, tak to bude v pohodě. Ale bouchli mu trysky. A mě bouchla celá raketa. To půjde. Dejte mi plný střely. Tak a teďka zhebne rychle. 4 bomby. Nic nechci, všechno mám. Power si můžu vzít, ale mám stejný maximum. Rychlost nechci. Tak. Teďka to rozkrájí, ani nebude vědět jak. I když nemám vyhledávačky, přisávačky. Jestli přesto teda uvidím přes ten koberec. Jak se mi to rozkládá tady. Ta grafika. Přesto moc nevidím, sakra. Ale zatím žiju. Dobrý se nehýbat, když vám střílí ty zelený koule. Protože jinak je to rozšteluje. Já radši hodím bombu. Ty kuličky jsou nějaký nebezpečný moc. Aha, ještě nějaký preclíky. Jdou se střelovat, takže ty jsou úplně v klidu. Co to je? Naváděcí lasery, jo. Oni nejsou naváděcí, oni se jenom tak zahnou. Stačilo popolíst dopředu. Já jsem nevěřil tomu, že se budou ještě zahýbat. No, teďka už nemám maximální střely, no, tak to je blbý, co teď budu dělat. Tak si tady vemu power. Mám teďka? Nemám. To by mohlo jít. Tři bomby. To půjde sice pomalejš. Jestli to nebyla náhoda, protože já jsem tady přesto skoro vůbec nic neviděl. Teď jsem se nehejbal. Proč se nehejbu? Já jsem doufal, že mě to netrefí. Neměl jsem rychlost, mohl jsem se klidu hejbat. Ještě, že tady mám tolik životů. Teď to vyjde. Přesto bych viděl víc, ale to je málo účinný. Takhle kdyby byl nahoře, tak je to v klidu. Zeblo mu to, teď budu házet bomby, protože tady ty kuličky ty nemám rád. Zeblo mu to preclíky. Teď začnou lasery. Úplně primitivní útok. Který mě nemůže ohrozit.
To se nějak rozkládá ta grafika. Prestiky. Ale po něm, no, úplně jednoduchý. Jenom překvapili ty zatočený lasery, já jsem původně myslel, že pojedou jenom rovně. Ale maximální střely. Nebo bourači. To ani nestih koukat, co je to tam všechno za bonusy. Asi si zapnu koberec. To jsou zase samý bonusy, no. Jsem chtěl vyhledávač si vzít asi, ale nemohl jsem se rozhodnout v té rychlosti. Takže příště, až tam budou, tak si asi vemu. Házel jsem bombu. Tady zase nějaký speciální bonus na samý power-upy. Jako kdybych jich tady bylo málo. Power. Celá obrazovka plná powerů a stejně mě to zabije. Největší pomsta tohleto. První salva mě zabije, to je úplně největší pomsta. Přece nebudu házet bombu na první útok power-upu. Tak, když si takhle vyčešu. Nasávačky jsem chtěl vlastně. Tady. Nevím, co to bude zabíjet samo. Maximální přisávačky. No jo, další bonusy, je to takový žrádlo. Akorát já si to nemůžu sežrát. Co děláte, umřete? Má být bezpečný bonus, aby mě tady nic neohrožovalo, a ne tohleto. No, asi hodím bombu. Na jednoho nepřítele, co tam zbyl. No, všechno jsem si vzal za 500. Zase vidím, že mi ta rychlost, to mám vypočítaný přesně, že mi to nevíde. A neotočím to. Asi hodím bombu. No proto, že zep. Za 10 litrů pěkně. Asi hodím další bombu. Musím v bonusovém levelu házet bomby. Co ty? Otrapí tohleto. Tady asi budu muset hodit bombu. A už bomby nemám, takže už nic házet nebudu. Už si zapnu maximálně koberec. Asi si vemu tu rychlost, co mi tady furt nabízeli. Tady se to bude hodit. Jde to sem. Vyhledávačky si taky vemu. Že si to bezadržku. Není to už nějaký boss. Žhaví tady držku. Hodím bombu. Koule se tady nějak moc kroutily kolem mě. Tohle to jako jako si tohle mám vyhýbat. Oko bych chtěl sestřelit. Držku žhaví. On mě nasává. Ježiši Maria, hodím bombu. Toho asi nezabiju. Nemám bomby. Já do toho vlezu. Potřebuji maximální střely na tohleto. A měl jsem rychlost. To bylo zlý. Potřebuji pořádný koberec. Rychlost nechci. Pořádný koberec nemám, ale aspoň nějaký. Snad to bude účinnější. Tři bomby. To žere. On žere i svoje vlastní střely. Tohle to mám asi chce vyhnout. Chtěl jsem se tomu vyhnout bez bomby, no, ale je vidět, že ne. Tomu se můžu vyhejbat potom, když už bomby nemám. Ten blbec přestane sát a ta koule, která mu mířila do huby, najednou odlítne na mě.
zkusím se připojit a s hlavníma střelama to stejně neudělám, když mu tady ten vysaváč, no, žere ještě nasává pomalu, že ta koule dojede až ke mně, zabije mě a pak teprve k němu. No, poslední dva kredity, to není dobrý. Tohle vypadá těžce. Jsem maximální tady ten koberečák. Vyhazuje bomby, no. Bude, zapne první sání, hodím bombu. Budu doufat, že tenhle maximální koberec ho sejme. Radši jsem udělal další, když minule jsem to prokličkoval. Ale ono to zabilo. On to není nějaký závěrečný boss. On to ještě pokračuje. Škoda zraky. Bude to nějaký větší boss. Tohle je zatím jednu. To bych uměl. Ještě power mi dávají, to nezní dobře. To nebyl boss ani ke všemu ještě. Obyčejný blbec mě zabije. Tak už ani nevím, co si chci vzít. Nemusí rychlost. Hodí bombu. Nemusí vyhledávačky. Zapnu power. Jen tak do cesty, Rajku. Ježiš. Bose, který není boss. Jasně, tak už nemám bomby. Dobrý, no. A jak mám tohleto přežít? Nějaký návod, kdyby mi dali? Jaj, nešlo už jinám. Teď jsem za to opravdu nemohl. Tak musí radši koberec, kdy byli proti mně. Aspoň, že nestřílej. To je jediný. To jsem úplně vzít nechtěl, já jsem myslel, že je to power. Jsem myslel, že je po mně, ale... Tohle jsem myslel, že to je. Rychlost jsem... Nevím, co mě čeká, takže jsem si klidně vzal. To je. Taký asteroid. No, když mu střelím do pazury, tak letí ke mně. Po mně. To je jako tam ty nepřátelé, tam ty koule. Ještě po mně. Takže já do něj nebudu střílet, proč nechám ty přisávačky, ať to dělají za mě. Ježišmarja. Mám bomby, mohl bych nějakou hodit. Radši hodím. Hodím další, už mám poslední. Ještě ji hodím. Jo, na poslední chvíli. Něco zeblo. Uf, to bylo těsný. Žiju ani nevím jak. No nechtěl by už chcípnout třeba. Protože jestli nechcípne, tak to udělám za něj. Co se bylo dalšího teprve? To nestačí. Proč leze dolů? Tady jsem já? Dobrý, takže on ještě leze do zelí. Je po něm. Tak to jsem teda nečekal. Tohle bylo hrozný.
Nejhorší je, když ten nepřítel a hlavně boss leze ke mně dolů a já musím jít někam dopředu a střílím před sebe. Kdybych neměl tyhle ty přisávací střely, tak bych vůbec nemohl zabít tím. Kdybych střílel někam nahoru, já nemám žádnou bombu, to je moje smrt. Ten zvuk není vůbec příjemný, teda pištění. Tamhle byl bonus, maximální střely jsem mohl mít, mám maximální smrt. Tak mám koperec aspoň, rychlost nechci, když jsem si užil dost. Vemu si to, co mám. To je výsadková loď tohleto, on je tam sází vzadu, já to moc dobře vidím. Ta laserová loď. S kým mi to ukázala? Má nestřílí jenom rovně dolů, ale klidně i šikmo. Dvě, takže rovně i šikmo. Sníží ho, sakra. Hodím bombu. A by mě to nemohlo ohrozit a radši hodím další ještě. Ono mi to nehodilo, nevím proč. Radši hodím teď. Tu rychlost si radši taky vemu. Odlevo je nějaká země. Ježíš, on je tamhle někde za obrazem nahoře, ještě ani není vidět. A už mě zabíjí. Poslední kredit. Jsou hrozně tvrdý taky tyhle ty lasery. Jsou maximální koberec. Čekám, že vyleze laser. Čiže jo. Maximální přisávací. Radši hodím bombu, tyhle tady zase budou dělat nějaký manévry divný. Radši ještě hodím bombu. Moc se rychle hejbou. Tam je předvídatelně. Ono se mi zase řítilo všechno. Tak mám poslední bombu. Já bych chtěl doletět na tu planetu, nebo co to? Jestli to jde. Aspoň. Když už to nedohraju. Ještě vyhejbal těm bonusům, který nechci. Skoro to je zvuk. Jsem se hodil po mojí poslední bombu na takovýho lamáka, že mi tam zavřel. No tak tohle jsem nemohl přežít, tohle jako smrčť. Tlačilo do rohu. Dobře, no. Tak jsem si vzal rychlost a díky tomu jsem zhep. Jsem si teda chtěl vzít, no, ale nechtěl jsem zhebnout. Nevím, jak tohle to mám přežívat bez bomb. Oni jsou extrémně tvrdý zase. Hodím bombu, všude samý střely, mega střely přes půl obrazu, no, zase. Já už nemám bomby. A poslední dva životy. Tohle bude asi poslední level. Zase bonusy. Chtějí, abych se tady zabíral bonusama a umřel. Se jim podaří taky ten plán. Uf. Ježišmarja.
Já nemám bomby, tady házím nic. Mě odpálí ten hlavní laser. Ono jim tam pomáhá i ten vesmír, který tam hází ty šutry. Nevím, co si mám všechno vzít nebo nevzít. Tam byly maximální střely, tam byly do prčic, no. Mě to odpálilo znova, poslední život. Maximální střely teď už tam nebudou, ale no. Power, rychlost, vyhledávací maximální střely. Pravo, mě to netrefilo, omylem. Si hodím bombu, brzo. Když jsem ji hodil teď, teď ještě žiju. Zheblo to. To nestihl ani prohlíd. Note. Jak to, že nemám maximální střely? Tohle přece nejsou maximálky. Takže přesvědčení, že je mám. Max? No, tohle je Max. Ježiš, nějaký růžový zase boss. Zahýbací lasery, radši jsem udělal bombu. Není to boss. Naštěstí aspoň. Asi bonusy. Tentokrát je nepotřebuju. Tady byl zase ten... Jsou ty, co vyrábějí ty velký výbuchy. Radši do toho nepolezu. Tak mě to přejede ze strany, no. No a to je konečná. 96%, jo. Tak jsem byl asi na konci. Asi tam byl už potom hlavní boss. A konečná. No ale ještě bych chtěl zkusit tam tu druhou variantu tady. V5. Co to je? Ježiš. Tady asi sbírám... Nevím co. Protože zbraně už všechny dále mám. No jasně, tady sbírám power-upy. A ono se mi to tamhle načítá. A co chci, to si potom potvrdím. Bombou. Jako nemám bomby, jo, ale asi třetím tlačítkem házím bomby. A co tady mám jako třetí tlačítko? A neházím bomby! Asi koberec. Jau. A teď mám označený nic, jo. Tady v té verzi nejsou bomby. Nejdy. A když mám nic? Nic si vzít nemůžu. Vyhledávačky si můžu vzít teďka. A štít tam je navíc. Tak místo bomb mám zase štít možná, když si ho někdy si na něj ušetřím. To bych ještě mohl zkusit. Nic nebudu brát. A jenom počkám na to. Na štít. Ať budu mít. Tamhle byly zrovna dvě věci. Nějaká raketa mě tady našla. Zbloudila. Tak ještě raz, dva, tři, čtyři power-upy. Abych mohl mít štít. Mě zajímalo, jestli ho budu mít na pořád jenom, nebo jenom na chvíli. Já doufám, že na pořád. Na chvíli by to nemělo moc smysl. No ale bez těch bomb se to přece nedá, tohleto. Tohle by se ještě dalo, ale potom tam dál. Nebo vůbec, celá hra. No a když umřu, tak se mi to vynuluje, to taky není moc dobrý. Ty power-upy mi přijdou lepší teda. Seberu a mám. Tady na to musím šetřit hodinu a neumřít hlavně během toho. Na to asi neušetřím, protože bez té rychlosti se to nedá. Musím si koupit tu rychlost a potom na to ušetřit. No to nevím teda. To bych se musel dostat do třetího na začátek, jak tam byly samý ty bonusy.
Že tam zase to nebyly, tam byly bonusy peněžitý. Ježíš, já už jsem přejel tu rychlost, no takže teď už si ji nemůžu vzít. No tak to asi, teď se toho nedočkám, toho štítu, no. No tak nic, no. Že odmačkat. No tak celkem pěkná letadlovka, akorát teda grafika trošku horší, ale to by vůbec nevadilo. Ale spíš jako, že, než, že by byla horší grafika, že je taková nepřehlednější. Že to je takový všechno, že to dost splývá. A má to docela velkou grafiku, takže málo místa na uhejbání. Dost často tam lítají nepřátelé ze zadu nebo ze stran. Vlastně i ze strany ten útok mě nakonec zabil, ten poslední život, poslední pokus. Jsou tam ty power-upy, lítají v těch lodích, který se ale bránějí a střílejí. To je ta horší varianta vždycky. Ale líbily se mi tam ty bonusové levely. Ty byly úplně šílený, hlavně ty nepřátelé, ze kterých vypadávalo milion bonusů. Jsem si mohl vystřílet a pak to všechno zežrat. To bylo super. Bossové jsou taky dobrý, ale zase je tam ta nevýhoda, že oni lezou často až úplně ke mně, nebo ke mně mají vystrčený ten čumák. A díky tomu, jak mám velkou raketu a všechno je velký, tak se tam blbě tomu vyhejbá. Ale jinak dobrá střílečka. Měl jsem hodně životů a i když to bylo na lehkou obtížnost, tak prostě se člověk musí snažit. Hlavně mít postřeh. Občas mě tam teda vadily nějaký věci, jako třeba když některý nepřátelé jsou strašně tvrdí a nejdou sestřelit a už jsou tam i další a další a nemůžu to prostě stíhat všechno vyčistit. A nebo střílej ty rakety, nebo ty torpéda takový. A některý ty torpéda nejdou zabít. Nejdou sestřelit a prostě proletějí mýma střelama a zabijou mě. A některý zase se střely šli. A jestli nejsou úplně stejný, tak jsou hrozně podobný a není vidět, který je který. Ale zase takový problém to asi nebude, protože kdyby to člověk hrál častěji, tak už ví, kde jsou ty, který jdou se střely, tak kde jsou ty, který nejdou. Tyhle ty dva módy jsou taky zajímavý a tenhle bych řekl, že je teda mnohem těžší. Protože tady se střelím ten power-upovej vehicle, který vyhodí dva diamanty. A to mi dá tamhle dvě nějaký věci. Takže bych si mohl vzít střely. Rozprašovací. Ale když chci něco dalšího, tak musím sbírat dál a pak si to teprve vzít. A nesmím mezi tím umřít. Kdežto, když hraju tam tu první verzi, tak tam si prostě seberu, co chci a hned to mám. No, nemusím na nic šetřit. Takže za mě docela dobrá hra, no. Škoda, že jsem se nedostal k tomu poslednímu hlavnímu. Ty bonusové levely byly nejlepší. A potom tam ten poloboss, to bylo nějaký divný, já jsem myslel, že je to boss. Hodinu ho tam zabijím. A pak to klidně pokračuje dál a nic. Takže takový zajímavý mezičásti jsou tam. Škoda, že to nemá nějakou menší tu grafiku. Protože tady strašně, tam není místo se nikam vyhnout. Občas mě tam vzali do kleští, že jsem opravdu nemohl nikam uhnout. Ale to bych nebral jako nevýhodu, to se občas stává. Ale prostě, když vím, že on střílí třeba takhle tři střely, jenom proti mně, tak i tak je to nebezpečný. U normální hry vím, že jo, jasně, střílí tyhle ty střely, tam se vždycky vyhnu, ne? Nebo jenom když opravdu mi to nevíde, tak mě zabije. Ale tady je všechno nebezpečný, tady z toho. Jako když tam potom vyjedou třeba takový ty výsadkový lodě, který vyhodí ty dva jetpackáře, a teď jich tam vyjede šest, a oni strašně dlouho trvá, než je člověk zabije. Což ani nejde bez toho, aniž bych hodil bombu, i když mám maximální střely. Tak prostě mně přišlo, že tam chybí ten druhý hráč, který by mi pomáhal na jedné straně a na druhý bych to kosil já a pak by to teprve šlo a takhle mi to přišlo úplně šíleně. A ty efekty těch střel různých, co dělají ty bossové, ty jsou super. Různý ty zahnutý lasery a různý všelijak barevný výstřely a ohně. To bylo parádní. A zajímavé je, že já si tady můžu u těch rozprašovacích střel měnit ten úhel toho rozprašování, nebo tu velikost, jak hodně to má rozprašovat. A když to srovnám úplně do jednoho koberce, tak mám sice úzký paprsek, takový laser jako skoro, ale hodně účinný. A přitom ty ostatní, všechny ostatní zbraně nic takového nemají. Ty jsou prostě jenom jiný střely a těma střílím, ani jak je neovládám. Ale tady ty jedny můžu takhle ovládat. To je zajímavé. Takže to by bylo tohle.
Ono to změní, oni co jsou tu, to změní i ten nápis, i to, jak se ta hra hraje, vlastně, jak ukazuje, jak se hraje. Protože já když... Já jsem tam nechtěl odstat, no tak nic. Že je tam jiný logo a to demo, jak to ukazuje, jak ta hra hraje, tak to je změněný podle toho, co já jsem tam navolil, jestli tuhle tu V5 nebo tu normální verzi. Takže já to vypínám. To bylo grindování. Grindstormer. A budu losovat další hru. To máme tady. Kde máme G? Grind. Odstraním ze seznamu. Tak odečtu posílení. Vylosuju platformu. Tak co pak to bude tentokrát? Já bych typoval NES. Už dlouho nebyl. A nebude. Mega Drive zase. Dobře. Takže něco z Mega Driveu přidat, losovat. Tak co? Slapfight. To bude asi taky letadlovka. Něco mi to říká, tenhle název znám. Vypadá to jako, že to má být nějaká mlátička, ale myslím si, že to je letadlovka. I když nevím jaká. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Získat za to tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude zase Mega Drive a Slapfight. A myslím si, že je to letadlovka. A nějaká starší. Ale na Mega Drive starší letadlovka, to se mi zase nezdá. Takže, no myslím si to, ale může to být klidně nějaká mlátička. Jako podle názvu bych řekl, jakože slap, jakože facka. A fight jako boj. Fackovací boj. Ale podle mě je to nějaká střílečka s raketama. Takže uvidíme.